Good you Don't talk about Bayern Munich. I'm European champion. I'm a special one. Yeah, I prefer to kill him. We, we cannot, we cannot replace him. What a game! Unbelievable! I can't believe it. Football, by the hell! I prefer really not to, um, not to speak. If I speak, I am in, in big trouble. Sorry for uh, for smiling and uh, enjoy the wine and a mince pie. Dobrý den, ahoj. Právě probíhá reprezentační přestávka, ale možná právě proto se kouči daleko víc bojí, nebo se těší, že se stanou kouči bez angažma. Toho se úplně nemusí bát, Vilko, protože ten má svoje jistý. Ahoj. Ahoj, Johnny. Tak jak se ti zatím líbí reprezentační pauza a je to spíš jako vítaný oddech od klubového fotbalu, nebo si užíváš i některé reprezentační zápasy? Pozadal jsem včerajší zápas Ronalda mm -hmm. proti, proti Polsku, takže zápas Polsko-Portugalsko. A jinak je to skôr taký oddych od klubového futbalu, že ta Liga národov prostě nejako neláka. Takže skôr taký oddych a také navnadenie před tým ďalším mesiacom, ktorý nás čaká, pretože ešte budeme mít toho roku jednu reprepauzu, niekedy v novembri, ale prakticky každé 3 dny bude nějaký zápas, Liga majstrov, poháre, Premier League a tak ďalej. Čiže taký asi zaslužený oddych pred tým najbližším mesiacom, ktorý nás čaká, lebo to bude fakt jako že celkom nabité. Takže na jedné straně oddych na druhé straně se už člověk na to těší. Mm -hmm, určitě, určitě je to tak, ale minimálně jeden zápas hodně rezonoval právě na britských ostrovech a to byl ten zápas tedy domácího výběru, tedy konkrétně Anglie proti Řecku. Ten zápas vlastně hodně poznamenal vlastně nedávný skon George Baldoka, kterého si můžete pamatovat třeba ze Sheffield United z loňské sezóny. Ale právě tento hráč tady předčasně uh, musel, uh, zemřel, a byla mu vlastně udělována podsta během toho zápasu. Nicméně uh, te, potom tyhle zprávy přehlušil vlastně výkon Anglie, respektive i Řecka, který právě dokázalo Anglii porazit. A začalo se mimo jiné vlastně hodně spekulovat o tom, kdo vlastně tedy bude vést Anglii v těch dalších letech, v rámci, ať už na těch velkých turnajích nebo teď v Lize národů, přípravných zápasech a tak dále. Zdá se totiž, že Lee Carsley úplně tuhle funkci si neobhájí. Tak jak zatím hodnotíš jeho působení, jako velmi krátké, a je tam ještě nějaká naděje, že by on právě mohl zůstat jako anglický manažer? Tak třeba zhodnoky zatiaľ, že má vlastně jednu výhru proti Írsku a jednu výhru proti Fínsku. Následně mm -hmm. potom táto taká škandalózna prehra s Gréckou, která fakt schytala dost velkou kritiku. A právě vlastně v těchto okamihu, kdy my nahráme podcast, začíná další vlastně zápas Anglicka v rámci této reprezentačné prestávky právě proti Fínsku. Takže uvidíme, ako si to obhájí tam to bude taký trošku otazník, uh, vzhledem na to, že to nahráme právě teraz. Ale myslím si, že bez hledu na to, jako tento zápas uh, dopadne, tak si právě nemyslím, že Lee Carsley je nějakou možnosťou. A navyše, aby som to ešte nejako dodal, tak z těch vyjadrení, ktoré čítam, tak ono se to tak javí, že on, ako keby to on ani nechcel. Že z těch uh -huh. vyjadrení, co jsem mal možnost čítať, tak on povedal, že on sa vlastně, víme, že tam Anglicko malo nějakou, nebo keď to nevie, tak Anglicko tam údajne malo nejaký taký čas, kedy sa ľudia ako keby mohli hlásit na tu pozíciu manažera Anglicka a on údajne ako teda manažer tej 20 jednotky sa na to nehlásil a vždycky sa tak vyjadruje, že on je spokojný tej 20 jednotke a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme to môžu být nějaké vyjadrenia do médií, každý by chcel byť asi manažerom Anglicka, ale minimálne on to prezentuje tak, že potom nejako špeciálne netúži a myslím si, že to ani nedostane, ale potom tá otázka, že, že kto iný, pretože tých možností nie je veľa. Zatiaľ ani popravky se sa o tom nešpekuluje, že by tam malo byť nejaké meno také, že fakt jasné. A oni už možno si to tým Southgateom, že tak odskúšali, že no, tak ono by to nemuselo být tak zlé, keby to ten likár si zobral. Lako uh -huh. Ale ako vravím, že nejako nepresvedčil a ani jeho vyjadrenia mi nejako nedávali takú nádej, že by potom vyslovene nějakou túžil, že by to bol jeho cíl být manažerem anglická právě teraz. Uh -huh už jsi zmínil právě toho Southgate -a, a myslím si, že s ním právě je hodně porovnávaný, ne, hodně porovnávaný právě i kvůli tomu, že vlastně přichází z podobného prostředí, tedy vlastně, mm -hmm. že byli už kouči uh, těch mládežnických reprezentačních výběrů. Ale v, v, v tomhle tom zápase tak se pokusil vlastně Kársly udělat velmi ofenzivní sestavu s tím, že vlastně Bellingham uh, při neúčasti Harryho Kanea tak byl na jako ta falešná devítka. Úplně to nefungovalo, a uh, možná i z, toho důvodu, že to vlastně po čem volalo hodně lidí, uh, když byl vlastně mistrovství Evropy, tak to se trošku stalo, protože Rice vlastně hrál jako jediný záložník. Nad ním byli Palmer, Foden, Saka a Gordon a právě Bellingham na hrotu. Ale bylo to úplně jako nefunkční, protože řekové vlastně dokázali relativně snadno přehrávat právě ve středu pole. Angličané propadali, Nebyl tam vlastně, kdo by pokrýval hráče, ať už při střelách spoza 16, nebo nějak vlastně brzdil aspoň nějaký náběhy do 16 právě, právě řeků. Takže možná tady to trošku dává i kredit Southgateovi, že vlastně možná věděl, co by se stalo, kdyby, kdyby se o to pokusil. Tak když ještě vytáhnu tohle kostlivce ze skříně, tak co říkáš na tohle, že vlastně sice udělal tu velmi jako ofenzivní sestavu, ale nebylo to úplně funkční? Tak já ja si že myslím, že se potom volalo celkom, ale nevolalo, aspoň v mojom kruhu se volalo potom, aby právě Bellingham hrál vedle Rajsa, uh -huh. a ne aby hrál Bellingham teda na tej falošné deviatke, tam to už potom trošku možno by to bylo stabilnější, by právě Bellingham hrával vedle Rajsa a potom právě by byla ta trojica Foden, Palmer, Saka a Kane. Myslím uh -huh. si, že Rice Bellingham by mohlo být len trošku také viac stabilnější ako právě Rice Foden Palmer, to je taký iba taký dodatok. Každopádne, uh -huh. aj tak by som to asi nějakou špeciálne nesúdil na základě zápasu v rámci Ligi národov. Já uh -huh. uh -huh. Ja si ceneniem ako, ako tí hráči tomu dávajú nejakú akože prioritu, niektorí vieme, že máme strašne veľa takých pofiderných výhovoriek, že tam vůbec tí hráči chcú ísť. A uh -huh. potom další ta je tá motivácia vlastne hrať túto súťaž. Takže asi by som neporovnával teda, že jeden zápas proti Grécku nevyšel s něčím takým, že to nemuselo klapať na majstrovstvo v Európy. Přece len mistrovství Európy sú trošku iný turné ako toto. Toto má pre mňa stále nádych priateľského zápasu, kde si človek stále povie, že a, ah, ale je to iba priateľský zápas, OK, v rámci Ligy národov, že vyskúšali sme si to, niečo nám to dalo, niečo nedalo, ale nebudeme z toho robit nějaké extra závery, takže asi uh -huh. fajn, že se niečo vyskúšalo, že prostě jsme viděli nějakou možnost, ten manažer si to, to skúsil, ale závery by som z toho nějaké nerobil pravde. takže já jsem s tím absolutně v Chile a nějaký extra kredit Southgateovi za to dávat nebudem. <laughs> já jsem jen tak házel takovou udičku, jinak souhlasím vlastně s tím, že ta pozice, vlastně, která byla tak tak kulhající, tak byla ta vedle Rice, že možná než vlastně i Bellingham, tak bych tam viděl ještě jednoho jako defenzivního hráče, aby Rice mohl vlastně dělat to, co mu denelí, prostě pokrývat se největší prostor a být takovým jako univerzálem jak dopředu, tak i dozadu. Uh, ale jinak uh, vlastně ta, ta druhá pozice, která v tomhle byla změněna, tedy ten útočník, tak vlastně v momentě, kdy tam přišel. Watkins a spolu s ním vlastně Maduheke Made, Made, za zraněnýho saku, tak v tu chvíli to začalo být trochu lepší, tím, že vlastně i Bellingham se stáhnul, jak už si i ta sám naznačil, jako víc do té zálohy, takže v tu chvíli to bylo o něco lepší a bylo vidět, že vlastně Anglie zvyklá na to jako typičtějšího hroťáka. Ale i tak vlastně v tom zápase byli hráči, kteří, jak si mluvil o té motivaci, tak tou motivací může být třeba to, že bojují vlastně o místo v té anglické reprezentaci právě pro ty velké turné a z tohohle pohledu si o to řekli podle mě oba stopeře, ať už Colville nebo Stones, kteří tam zachraňovali i vlastně Pickfordovi chyby. Tam myslím, že už se možná stojí za to pohlednout po nějaký náhradě i třeba kvůli vlastně té rozehrávce, která zkrátka v případě, že by tam byl nějaký konstruktivnější manažer, tak by byla nedostačující, ale i tak vlastně nejlepšími hráči, kromě těch stoperů, tak byli oba krajní beci, který vlastně přinesli asi největší ofenzivní nastavbu a z těch vyloženě ofenzivních hráčů byl nejaktivnější asi Anthony Gordon. Takže, hmm. jak, jak jsi říkal, tak z toho asi nemůžeme jako nic moc usuzovat, ale když to vezmeme jako uh, z toho, co, kdo si vlastně jako spíš vylepšil jméno, než by se nějak zhoršil, tak to byly právě tihle, tihle hráči. No. Ale když to hmm. opět překlopím teda na ty, ty manažery, tak by si tam ty představoval, ať už z těch men, která se více či méně jako skloňují, by, už se říkal, že moc jich jako v éteru momentálně není, tak kdo by byl tou ideální volbou? <laughs> Já ja se priznám, že nevím, kdo by bol úplně ideálnou voľbou, protože samozřejmě my tu můžeme ťahať prakticky z tých istých mien, ktoré sme napríklad ťahali pri Manchester United. Potom tam můžeme možno doplnit o nějaké mená, které by sme nikdy z logických nejakých dôvodov nespájali s Manchester United. Neviem, že Guardiola vykončí kontrakt alebo niečo také. Ale já ja čo by som očakal, že to bude práve niekto z toho prostredia anglického futbalu, bývalý futbalista, po Poprípade ještě stále mi tam napadne ten Graham Potter, jako angličan. Uh -huh. Ale nějaká vysloveně možnost, o které bych byl presvedčený a stotožněný, priznám se, že tam nie je. Že nepovím si, že nevím. Při Brazílii například kledali manažera, jsem byl takový no, tak ten Jose Mourinho, Portugalčina Čína a tak, že mohli by po něm siahnout a tak, ale jinak teraz, jakože byl by si presvedčený například z Tuchela, že mají stranovať anglicko. Že toto je ta možnost? Uh, asi jo, asi vlastně jo. Že to je přesně jako ten profil manažera, který už, má, už vlastně hodně týmu si hodně přemýšlí, jestli ho vezme na klubovní úrovni, mm -hmm. ale zároveň ještě má dostatečně velký jméno a vlastně i kredit z toho, že dokáže jako vytěžit maximum na těch krátkodobých turnajích, takže mm. z toho pohledu si myslím, že on je vlastně jako tím ideálním jménem. Na druhou stranu vlastně i byly nějaký informace o tom, že tuchel se jenom snaží vlastně uh, tak trochu na oko vlastně se o ten post hlásit, aby třeba si vylepšil jméno Uh, pro případní získání, nevím, trenerského postu, právě třeba v Manchester United nebo hmm. v nějakým jiném, velkoklubu. Takže to je to. Ale vlastně i, ta, i, ten jako šílený nápad tak se teď uh, objevil vlastně v anglických médiích, že vlastně není lepší čas než teď oslovit Pepa Guardiolu. Ja, čiže máme jako tu všelijakou situaci v Manchesteru City. Uh, to, že mu končí smlouva, to, že vlastně ten mezinárodní fotbal je něco, co mu vlastně i chybí v CV, Tak uh, je to jako hodně nerána před stava a je to fakt jenom uh, to, že se to teď nabízí s vzhledem těch těm okolnostem, nebo je to úplný, úplný sci-fi. Já s tím souhlasím, že asi lepšího načasování velmi nie je. Možná lepší mm -hmm. načasování by bylo iba v případě, kdyby byl Guardiola po roku 2026 stále volný, už volný manažérom, hej? Mm -hmm. To by samozřejmě bylo ještě asi lepší načasování, ale jinak s tím souhlasím, že Guardiola jakože. Ak tam je aspoň nějaká šanc, tak málo by FA nejako zabojovat, ale či tomu popravdě verím, že by se Guardiola chcel stiahnuť z klubového futbalu, nič tomu nenaznačuje zatiaľ, že by takto nejako premýšľal. Iši tam má vlastne vlastně posledného týždňa nějaké špekulácie, samozřejmě jedné špekulácie hovoria o tom, že no tak končí vlastně Čiky, tak skončí Guardiola, protože vlastně Čiky bol jeden z tých lidí, kteří ho tam dotiahli. Na druhé uh -huh. straně už jsme čítali špekulácie, že je velmi blízko k predloženiu o další dve sezóny. Takže trošku také uh -huh. správy, které se rozchádzají. Já ja se přiznám, že aktuálně, keď mi povie, že Pep Guardiola manažer anglické reprezentácie, tak mi to přijde skôr jako science fiction. Samozřejmě uh -huh. pro Anglicko by to bola skvelá možnost, skvelý manažer, ale opět jsme si povedali, že... OK, Guardiola, jeden z najlepších manažerov celé futbalovej historie, pro někoho aj najlepší manažer celé futbalovej historie, ale povedali bychom si, nikdy netrénoval reprezentáciu, a mu bude sedieť proste to, že vieme, že v tom City, v tom Bayerně, v tej Barcelone, on mal tých hráčov proste denogenne pred očami a prostě driloval ich ten herný štýl, který on presadzoval v tom čase. V anglické reprezentácii mal by zopár proste a čo, naučil by ich tam presne to, čo on chce, bylo by, vla, bolo by vlastne to Anglicko tak futbalovo dokonale. Vieš, ťažko mm -hmm. povedať, že či by ich až nechcel naučit strašně veľa za krátký čas a ten systém by bol nefunkčný. Čiže aj keď Guardiola přijde do Anglicka alebo gre futbalu, tak vždycky budeme to jeho meno trošku spochybňovat práve skrz to, že vždycky jsme ho viděli iba v tých týmoch, které mu dokázali kúpiť tých hráčov, ktorých chce, Uh -huh. A že s tými hráčmi mohl prakticky celý rok pracovat. V uh -huh. Anglicku by to robitně mohl. Na druhou stranu by vlastně měl, nebo měl by vlastně možnost vyvrátit tenhle argument jako jeho, jeho kritikům, kteří vlastně říkají, že vždycky má dispozici jako ten nejlepší možný materiál. A vlastně nebyl, kritici neměl by by vlastně... Povedali, že, ale kritici by povedali, že má nejlepší materiál, protože má jeden z nejlepších anglických týmů celé historie. Víš, že, <laughs> Čo chýba anglickému futbalu? OK, chýbal by mu možno brankár, kde by Dobře, asi se trošku trápil s tým menom, že které by tam zvolil, mm -hmm. že by ještě náhodou v bránke nebyl Ramsdale nakonec. A, mm. Nebo Trefort, ale... nebo nějaký takový překvapivý jméno. No presně, no, no presně, no mm. ale jinak jakože, Ako by mal tam vyslovenět slabinu, víš jako na mm. by si toho Ricka Ligubisa, na by mal Trenta, mal by tam Stonesa, mal by tam, jakože ťažko na mm. slabinu, čiže nevím, či by kritici boli velmi ticho, protože výber anglické je fakt jakože a hlavně on vlastně možná by neměl až tolik práce, jak si vlastně předtím naznačoval, protože má tam vlastně spousta hráčů, kteří znají to, nebo trénovali pod ním, nebo pořád trénují, ať už je to právě Stones, Rikolů, Luis Foden, Palmer ještě nedávno, že jo? a do toho tam máš hráče Arsenalu, který hrajou velmi podobně. Prostě další jako Saka, Rice, takže už máš vlastně jako tu kostru skoro postavenou. Podle mě Kane se tě dokáže přizpůsobit úplně čemukoliv takže vlastně on by tam ten tým pro sebe vyskládaný měl. Takže pořád je to jako hodně, hodně teoretický, ale, ale vlastně by se mi to docela líbilo. Chtěl bych to vidět. Len, no jasné, každý by to chtěl vidět, <laughs> ale přece si myslím, že samozřejmě ty hráči by asi mali nějaké principy, už tak po tým pracovali a tak, ale přece jen podle mě je to o tom, jak to povedat, že day to day managementě že prostě <laughs> komunikuje s tými hráčmi, rozpráva se s nimi na těch tréninkoch. Víš, že prostě je to taký, v té reprezentáci také věci nemáš a nevím, či toto by zrovna nějakou segelo Guardiolovi. Ako vravím, pro mě Guardiola úplně top tier mana manager celé futbalovej historie. Vždycky povím, že prostě top 3, možno aj, ale vravím, že v tom klube je to fakt o tom day to day manažmente, pilování těch detailů, které Guardiola v tom systéme má. V reprezentáci, ako si povedal, ok, ty hráči prostě aj v té Chelsea vlastně už hrajou pod tým mareskom, čiže uh -huh. opět se to podobá trošku e, tomu Guardiolovi, aj ten slot hra podobnější jako ako Guardiola, že už to není úplně klopové, takže ta kostra alebo ta kostra té anglické reprezentácie už hrá vlastně kvázi ten Guardiolov futbal, kvázi Guardiolov uh -huh. futbal, ale stále si myslím, že přece len, když se to do dokopy, tak jsou to prostě nějaké 4 entity, možno 5 entity, ktoré prostě by musel dať on nejako dokopy přece len do toho svojho obrazu nějakého, akože celkového, že aj ten Arteta má niečo iné ako práve, ako práve Guardiola, aj ten Slot má niečo iné. Náročná práca a nemyslím si, alebo nie, že nemyslím si, bolo by dobre sledovať, ako sa s tým Guardiola popasuje. Ale nemal by na to 10 mesiacov, mal by na to zo pár týždňov cez rok. Veľmi náročné, velmi uh -huh. veľmi náročné. Uh -huh. A co vlastně všichni tihle manažeři a vlastně někteří hráči mají společného, tak je častá vlastně debata o tom, jestli by, jak častý by měl být reprezentační fotbal, kolik soutěží by vůbec, ať už na klubový nebo reprezentační úrovni, měli hráči hrát. A to se samozřejmě vždycky násobí v momentě, kdy přichází reprezentační pauza a hráči se postupně zraňují. Máme tady že už, který je zraněn už od minulé reprezentační pauze, teď se k němu přidává Saka, když teda zůstaneme u Arsenalu, ale samozřejmě se to týká i dalších hráčů, tak se právě pořadatelé, ať už těch klubových nebo reprezentačních soutěží dostávají do velké, pod velký tlak, ale když se na to podíváš z nějakého odstupu, tak jak velkou vinu ty vidíš teda na nabitém programu, Uh, jako z hlediska po těch pořadatelů a těch, těch týmů, jak se dokážou manažovat, že vlastně i ty nejlepší, nejlepší týmy, tak uh, už jsme se o tom několikrát bavili. Zkrátka, ty trenéři nerotují, uh, po, pos, uh, posílají vlastně svoje nejlepší hráče do všech zápasů a tak dále. Tak uh, jak, jak z toho ven? Velmi náročná debata, protože mm -hmm. ono je taky podle mě začarovaný kruh, z kterého velmi těžko von a podle mě. Mňa tu nejsilnější nějakou zbraň má v rukách právě UEFA nebo FIFA, která vlastně vyrába ten, ten kalendár. Uh -huh. Protože teda si představte, že jste v situácii, dajeme tomu nějakého manažéra, nebudeme, nemusíme toho zodnohádat na Manchester United, jste v roli nějakého manažéra, trošku se pod vámi trasí ta stolička a vy prostě musíte doručovat výsledky a logicky chceš staviť na tých hráčů, kteří prostě mají ten tak to povím trošku FIFA, že overall rating majú ten nejlepší, tak to chceš staviť na nich, alebo im najviac veríš, najviac ich poznáš. Takže logicky dávaš hrávať ich na úkor nějakých mladíkov. To je nějaká prvá vec. Druhá vec je potom ta, že asi ťažko budeš mať v týme 23 hráčov top úrovne a že keď prostě vymeníš tu tvoju volbu toho top pravého beka za nějakou inú možnosť, tak ta druhá možnost už zrejme nie je až taká top, a už ti nemusí doručit to, čo přesně ty chceš. Potom ty nedoručíš výsledky, tebe hrozí vlastně nějaký vyhadzou. Asi nejlepší způsob je taký, jaký to robí prostě Pep Guardiola, že má tých 16-17 hráčov, drží je relativně všetkých uh, spokojných a ty hráči jsou nějakou univerzální. Ale keď se budeme bavit o takovém tom old school principu, že dvě jedenásky, tak jako mať dvě top kvalitné jedenásky s kterými budeš doručovať top výsledky a zároveň aj tých hráčov budeš jako udržiavať šťastných je velmi náročné. Takže za mě je to taká dosť ťažká úloha pre tých manažérov. Samozřejmě teraz si tu nejdem obhajovať, protože niekedy fakt vidíme, že sú ty hráči až zbytočně proste preťažovaní, ale fakt niekedy no, no nie je jednoduché posagiť toho 17-ročného Jamala, když ty ostatní hráči ani z dáleka tak neperformují, například taky ten Ferran Tora, Torres, když mm -hmm. jde trošku do Barcelony. Takže ono je to také dost. To jsi ale jako když, budu, když budu proti tobě, tak když uh, to je ale vlastně jako věc, se kterou ty musíš počítat, že nevím, když máš, nevím, formuli a řekneš si, že ty pneumatiky vyměníš až o dvě kola později. Tak je prostě mo pro možnost, že ti, že ti prasknou. Takže stejně takhle ty můžeš toho hráče přetížit, ale musíš počítat s tím, že se ti vlastně zraní. Takže sice, jo, obětuješ v nějakém zápase tu, tu kvalitu, ale na druhou stranu se toho hráče jako zmírní riziko toho, že se ti postřílí na celou sezónu. A zkrátka, když jsou ty pravidla od začátku nějak nastavený, tak ať už je to tím, že v rámci toho klubu ti hráči, ti trenéři jako nerotují nebo vlastně nestřídají, když se bavit třeba i právě o tom Guardiolovi, že? tak málo kdy je zápas, pokud by nebyl jako vyloženě rozhodnutý, kde by vlastně nějak využíval extrémně těch pět střídání, a nebo třeba na úrovni těch klubů jako celku, že i oni si tam vlastně přidávají zápasy navíc a daleký cestování v rámci nějakých těch marketingových tour, takže vlastně, ať už je to na úrovni těch klubů, anebo vlastně na té komunikaci mezi kluby a reprezentacemi, že tam není vlastně žádný konsenzus v tom, jak, jak by si hráči měli být vlastně nasazovaný, ani se jako nedomlouvají nad tím, že o, teď vlastně třeba na tohle, na tohle okno těho ani nepovolám, na druhém okně budeme mít domluvu, že odhraje prostě třeba 50% minut a podobně, tak nemyslím si, že to tam vždycky úplně takhle probíhá. Takže nebylo by spíš cesta vlastně nastavit ty pravidla nějak jasně daný, že by zkrátka měli ty hráči uh, domluveno, že tady musí odehrát tohle, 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 ale mají zároveň uh, nějaký určitý minuty, který odehrát ani jako nesmí. No, ale jako bys například nastavil to, máš tam manažera, například španělské repre, vím, že hlavně jdeme o anglicku, ale uh -huh. představme si, že máme manažera španělské repre a prostě on si chce vyzkoušet, v tom tvojom, že on má ten obmedzený čas, ten obmedzený počet zápasov na to, aby si niečo vyskúšal alebo aby niečo napiloval tých svojich hráčov. To je aj ten zápas tej Ligi Národov, napríklad, kedy si môže niečo skúšať a možno snažiť sa niečo nahostiť do tých svojich futbalistov, ako chce potom na tom záverečnom turnaji hrať. To znamená, že hoci ten Jamal je sice preťažovaný a hra v zápase, ktorý pre nás, pre fanúšikov nedáva zmysel, ale zase pre toho manažéra, on ho tam má, on ho chce vidět, on ho chce vyskúšať a on si chce vyskúšať ten herný štýl, který chce potom hrávať. Čiže pre něho ten Jamal je prostě hráč, ktorý přišel a on ho chce hrať. Hoci pre nás, pre fanoušky, to možno nedáva zmysel, že prečo dáva hrať Jamala v zápase proti Arménsku? No možno právě proto, že má iba obmedzený počet zápasov na to, aby si ho vyskúšal v nejakom hernom štýle alebo s nějakým taktickým prvkom. A prečo by on mal pozerať na ten klub, že ako že on hrál zápas v sobotu a teraz hra v stredu. Ono je také dost komplikované, že aj ty manažery v podstatě bojují o svoju prácu. Uh -huh. A teraz si představ, že někdo stranu... mu zavolá, že no víš co, hraj toho Jamala z těch dvoch zápasů iba prvý zápas a iba 60 minut. Víš, tak ten manažer uh -huh. povie a prečo? Já ja prostě chcem vyskúšať, ako to půjde Jamalovi, já ja nevím, uh, na pravom krídle a za ním nebude Karvachal, ale za ním bude, nevím, někdo jiný. A já chcem ich vidieť spolu, ako im to pôjde. To si vymýšľam, scenár, ale uh -huh. že prečo by ten repre manažer mal nejako urobiť ústupky voči tomu hráčovi, to je tiež také, že. A to já ja som inak fanúšikom toho, že by ty hráči tí repre nehrali ty zápasy, ale pozerám sa na to skrutými očami toho manažera té reprezentácie, že prečo by právě on mal pozerať na to, že uh -huh. ten jamal hral zápas, keď on má obmedzený počet tých minut, v ktorých môže vidieť toho jamala v tom zápase. Uhum. Takže opět velmi náročné. No jasný, ale tak mohlo by tam být nějaký kompromis, že vlastně ty minuty mu ubere jak ten klubový, tak i ten reprezentační kouč. A konkrétně teď koukám, koukám se na toho Jamala. A tam vlastně to docela funguje, mám pocit. Myslím si, že poslední reprezentační pauza tak tam měl zápas a půl, že zkrátka jeden poločas z těch, z těch čtyř nehrál. A mes, mm -hmm. možná to bude podobný i teď, i teďko, že vlastně odehrál celý zápas proti Dánsku. A teďko nebo s kým budou hrát Španělé ten druhý zápas, budou hrát proti Srbsku, tak tam očekávám, že vlastně nebude hrát třeba celý zápas. Ale už tam, mi se zdá, že právě v tom zápase v minulom Jamal už nějak jako kulhal, cool mm -hmm. takže možno nebude hrát vůbec, ale velmi to Jamal je prostě taky, jako že. Příklad hm. náhodně stále Ale u něj je to ještě, je to extrémní případ, protože je mu prostě 17 a přece no nemu, u těchto hráčů musí být ještě opatrnější. Takže... Tak Anglicko právě dalo gol na 1-0, to taká v sůkách, když máme Aha. Podcast, ale vravím, že Jamal nemusí být ten příklad, o který se opírám. Len jsem chtěl použít nějaký příklad s nějakým hráčem, s nějakým menom. To může být hráč XYZ a vravím, že ten. Ten manažer si ho povolal té reprezentácie, chce ho vidět, chce ho vidět v nějakom systéme, a prostě proč by on měl na tu reprezentáciu? hej? Takže uh -huh. proč by on měl šetřit v zápase, který se odehra v útorok, nebo v středu hráče, že proč by on měl právě pozerat na to, že ten hráč hrá v sobotu Premier League. Pro něho je to prostě už nepodstatná informace. On ho tu má no, právě tak, teraz v tom Když momente... si definuješ cíl, to je, ale tak když si definuješ cíl, že nechci toho hráče zranit, tak a máš vlastně dva dva subjekty, který za tím cílem vlastně musí hnát, tak vlastně oba musí ustoupit k tomu, aby uh, nějak eliminovali to riziko na minimum, tak aby se ti ten hráč zranil, že jo? No, ako, Takže, ako, takže, ako, takže to je ten důvod. A, ale, uh -huh. ale vravím, že ten manažer toho klubu má na to daleko viacej priestoru a času, aby uh -huh. to dokázal nějako prostě zmanežovat. Ten manažer má na to dva zápasy. Yeah. To je strašně málo v porovnaní, dajme tomu, že s tím, co má k dispozici ten manažer toho klubu. Hej, že uh -huh když ten manažer vlastně ustoupí Repre v jednom zápase, tak vlastně povím, že zbavil se už 50 herného času, které má k dispozici s tím hráčem. Mm -hmm. To je jako keby ten manažer prostě klubového fotbalu dával hrať hráče iba každý druhý zápas a ten hráč by v lize odohral iba 19 zápasov. To je strašně málo, no jak povedali. No jasný. Takže proč by mal zrovna on tam upouštět, keď pre neho je 50 jeden zápas, no. mm -hmm je to tak, ať se trošku pohneme a ještě se, teda se hmm. jak jsi říkal, že Angličani dali gol tak dal ho Jack Grealish a hmm. Lee Carsley <laughs> asi četl kritiku všech, všech novinářů protože tam tentokrát dal tolik záložníků, kolik se tam jenom vejde protože tam má, máš tam Kejna, jako prostě, který je taky víceméně jako spolky záložník máš tam Grealish, Palmera, Bellinghama Angela Gomeshe a Rice a k tomu ještě se hmm. trend, Trenta který se tam určitě stahuje do, do prostřed takže hmm. <laughs> <teď>. <laughs> Takže tentokrát asi nebude Anglie přehraná ve středu zálohy. Nicméně, pojďme se přesunout dál. U ty už se předtím v těch předchozích tématech trošku načetl toho Čikyho. Tak co by se o tom řekl? A jak moc důležitá vlastně ztráta nebo jak důležitá osoba to pro Manchester City byla? No, tak teda povědat, že vlastně Čiky je vlastně. Čiky Begiri Stein, ale všetci ho poznají asi pod jménem iba Chiki. to pre je dost uh -huh. komplikované vysloveně, vlastně Čiky vlastně přišel do Manchester City v roku 2012, to je právě to období, kdy začínáme jako brať, že jinak City vyhralo prvý titul v roku 2012 a jednak začínáme to brať jako nějaký mega úspešný prostě projekt a právě on stojí za tým, že prečo je ten projekt úspešný, je to jedna z těch postáv, ten trojlistok Soriano, Chiki Guardiola, keď vieme, že Guardiola prišiel trošku neskôr, ale práve Chiki bol jedna z tých osvob, ktoré tam dotiahli toho Pepa Guardiolu. dokonce aj samotný Guardiola povedal v jednom z rozhovorov dávnejšie, že ak by Chiki pracoval pre Chelsea, že asi by pravděpodobně byl manažerom Chelsea. Čiže ten vzťah jednoducho tam prostě funguje, ty lidé se poznají ještě z z Barcelony, Čiky Soriano a Guardiola. Takže ono je taký, taký začarovaný, velmi úspěšný trojholník. Když to ještě trošku premostím na to CEO Manchesteru, nejtý, Omar Berada, tak aj Omar mm -hmm. Berada vlastně přišel z, z barcelonského vedení, alebo z barcelonské organizácie právě do Manchester City. Právě v tomto období nějakom. Mm -hmm. 2011, 2012, čiže všichni se tam prostě nějako poznají, je to nějaký ten to zákulis, je ten backstage toho Manchester City a oni všichni společně vytvořili ten mega úspěšný projekt uh, Citizens, takže obrovská postava, športový raditeľ klubu, víme, jakých hráčů tam prostě si ty dovážalo v minulosti, víme, jakých hráčů tam dovážajú aktuálně, víme, ako jim to všetko šlape v tom týme, samozřejmě, keď se možno pozrieme na ty posily z poslední sezóny, tak si povíme, no, tak mohli by ty posily možno aj lepšie, ale celkovo ten projekt je prostě brutálně úspěšný, zberají se trofeje na, na každé úrovni, je tam to prostě brutálně treble, které získali, to je historický úspech, iba Manchester United to dokázal získat vlastně z anglických týmov pred nimi, takže no, ťažko kritizovat jeho prácu. Zároveň mám mm -hmm. takovou zaujímavosť, že on už údajně, když mal 55 rokov, povedal, že vlastně skončí mm -hmm. a odíde a nakonec to ještě s Pepom potiahol do jeho 60ky. Takže mm -hmm. aj on si to angažma už nějako predlžoval a přiznám se, ani jsem nenašel nějaký nejaký taký důvod, že proč by to malo teda skončit. Asi to bylo prostě iba také, že už som tu asi dlho, už mm -hmm. už chcem ísť do důchodku, tak odcházím. Nenašel jsem mm -hmm. nějaké prehlásenie, zrovna, že by to bolo něco, že nějaká hádka mezi nimi, alebo tak asi to prostě tam nějak už smerovalo a jednoducho už ten čiký asi mal toho dost. Neviem, či ty jsi něco našel konkrétně, že toto je důvod. Ne, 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 uh, nemám jako žádný konkrétní důvod, jenom uh, vlastně myslím, že otázka, která tady musí zaznít, byť je trošku bulvární a uh, angličtí belasí budou určitě prskat a se, ale mm. zkus uh, odpověď na tu otázku, jestli to nějak nesouvisí s těmi 115 obviněními, že už máme teda odchod od teď teďho, nevíme, ještě, ještě tam bylo, myslím pár nějakých odchodů, jako z toho nižšího managementu, tak uh, jestli to spolu nějak nesouvisí a jestli si ne, nezaznamenal nějaký šumy právě právě z tohohle, z téhle části zákulisí. Já ja jsem zaznamenal nějaké šumy z toho zákulise, že vraj se jim podarilo nějaké ty sponzorské obvinění údajně teda nějako uhladit, že vraj si to dokázali nějako obhájit. Mm, to byl A... vlastně oni, že oni, oni podali víceméně jako žalobu, nebo prostě ten, ten přesnej právní jako že termín zní, jinak to je jedno zkrátka, vlastně obvinili Premier League z toho, že ty že ty vlastně úprava těch sponzorských smluv s těmi zpřátelními subjekty, takže jsou jako nezákonný. V tomhle tom bodě vlastně jim bylo vyhověno ze strany té komise. Na druhou stranu vlastně, ať už Manchester City, tak i vlastně Premier League, tak oba tvrdí, že vlastně ten soud vyhráli, protože vlastně oni to měli zase nějakých prostě XY bodů a v některých mm. dali zapravdu Premier League, v některých dali zapravdu Manchester City. A vlastně z toho důležitého, co jsem se tak nějak dočet, tak vlastně Manchester City tvrdí, že je to absolutní vítězství a Premier League to prezentuje jako vítězný pro ně. Manchester City zase tvrdí, že Premier League vlastně tu prezentaci trošku zkresluje. A City se dal zapravdu v tom, že vlastně v porovnání s půjčkami od majitelů vlastně u jiných klubů, tak vlastně, že byly ty sponzorské smlouvy o těch zpřátelných subjektů, hlavně teda ze středního východu, takže to se týkalo prostě ať už Uh, právě Manchester City, Newcastle a bylo tam, myslím, že i Everton a částečně uh, Chelsea byly jakoby na straně Manchesteru City, takže vlastně tyhle, ty, uh, tyhle peníze byly prověřovány daleko přísněji. A Manchester City poukazoval na to, že vlastně by se to stejně přísně mělo posuzovat i v případě půjček od majitelů uh, těch uh, klubů. Jo? Takže v případě, že nevím, krenky, tak půjčit peníze Arsenalu a že je to vlastně by se to mělo stejně přísně kontrolovat, právě kvůli tomu, že tam to má vlastně stejný dopad na ať už hospodářský nebo sportovní výsledky, protože se tam vlastně v momentě, kdy je to vlastně jsou to tvoje vlastní peníze, tak si tam můžeš dávat nějaký výhodný podmínky, nulový úroky a podobně. Takže mm -hmm. vlastně, že, to, že ten výsledek je vlastně stejný, v tom, v tom uh, dali vlastně jako zapravdu. Na druhou stranu Premier League zase dali zapravdu, že ty pravidla mají své opostatnění, jenomže jsou špatně nastavený. Takže si ty tvrdí teď, že jsou vlastně ty pravidla o roku 2021 neplatná a jakože absolutně, že vlastně nic, nic po roku 2021 v tomto ohledu neplatí a nemusí se tím řídit. Na druhou stranu Premier League zase se snaží teď v co nejkratší době vlastně ta pravidla uplatnit, uplatnit tak, nebo upravit tak, aby vlastně bylo možný tehle ten problém vlastně nějak postihnout, protože tak, jak vlastně i ta komise naznačila, tak ty pravidla mají svůj smysl a snaží se vlastně jenom zalepit ty právní díry v tom, jak to Premier League vlastně tehdy nastavila, ale vlastně zase jako úplně v každých jiných pravidlech tak ne nedomyslela všechny díry, které tam můžou vzniknout. Takže, mm. takže asi tak jenom pro, pro přesnění letý kauzy. Ale je, mm. ještě je potřeba dodať, že to nějak nesouvisí vlastně s těmi 115 obviněními. Je to vlastně něco, co spustil Manchester City teď někdy na konci minulé sezóny s tím, že vlastně to se to řešilo jako separátní kauza. Ale Luget to tak je dost pochopili, lebo jsem videl různé titulky, že mm -hmm. vyhrál se nějaký spor a Luget si myslel, že se vyhrál tento spor. Takže dobré uh -huh. objasnenie, A či to má nějaký súvis s právě s těmi 115, já si právě nemyslím, protože jednak tam už bylo to, že už se skôr. a jednak si myslím, že prostě už keď si v tom týme vyše 12, 12 sezon, tak prostě také odchody se často dějí vo futbalovom uh -huh. světě. Dokonce by som povedal, že právě na pozici toho športového reagitěla registrujeme celkom aj trend, že častokrát se to mení každé dva roky, v některých týmoch a tam to trvalo vyše 12 rokov alebo 12 rokov. Takže si mm -hmm. myslím, že to je taký prirodzený vývoj a že len to časování není tak to trošku možno podporuje tu teóriu, ale nemyslím si, že všetci to odchádzajú práve kvôli tomu, a že opúšťajú loď právě kvôli práve tomu, že niečo jim hrozí alebo že majú nejaké šumy. Ja si myslím skôr, že taký prirodzený vývoj futbalového klubu. Mm -hmm. A tak minimálně to Jo, ale minimálně, co to může znamenat, je to, že se blíží vlastně odchod Pepa Guardiola. Když si tak jako spojíš dohromady, tak vlastně, když tam máš vedení, které je ti absolutně naklonění, v podstatě jako by to v nějakém přátelském kruhu, asi to jenom to můžeme jako předpokládat, tak v momentě, kdy si ty lidi najednou budou vyměňovat, tak asi, nebo dá se předpokládat, že vlastně ty, ty lidi tam budou dosazovat zase svoje lidi a nemusí to úplně pokračovat dál stejnými kolejmi. Nebo vidíš to nějak jinak, že by tam Guardiola zůstal i v momentě, kdyby se celé vedení vlastně vyměnil tak ono samozřejmě závisí od toho, že ako by se vymenilo to, to vedenie. Mm -hmm. protože vzpomínáme si, že už jsme rozprávali, že keď vlastně pricházel Omar Berada do Manchester United, tak jsme vraveli, že on je vlastně už z toho vrchného managementu a že právě on by byl člověkem, který by nahradil právě Soriana na pozici CEO manchester City. To znamená, že OK, už by to nebyl možno Soriano, ale stále by to byl člověk z tých kruhov okolo Soriana, člověk, který pozná Guardiolu velmi dobré a byl v tom manažmente. Čiže asi pro Pepa nějaká zásadná zmena. Uh -huh. Teraz ale přichází člověk z Portugalska, kterého, nevím, našel si nějaké prepojení na Pepa? Uh, myslíš to o Vianu? Mhm. Uh -huh. Uh, nenašel, jenom vím, že je to ten, ten, ten co, přivádí, co přivádí ty zajímavý hráče do Sportingulisa, nebo pak je schopný vlastně prodávat dál. Teď možná to čeká no, Gigeréše, takže i, i kvůli téhletý práce vlastně zbudil zájem právě Manchester City, ale žádný propojení s Guardiou jsem tam zatím nenašel. Já jsem ti až našel, a právě to může být hmm. něco, že to už může být nějaký náznak toho, že prostě ten klub se může začít začne vydávat inou cestou bez Pepa Guardiolu. Zároveň uh -huh. ale můžeme skončatovat, že kruge to může být člověk, kterého si prostě oni vytipovali, že toto je áno, náš člověk, hmm. že on splňuje naše kritéria a my si ho už tak trošku dorobíme na ten náš obraz, na obraz toho Soriana, guardiolu a podobně. Kápeš. No druhou stranu, že může to být. Může to být bejt... zase spri... takový jako ale může to být zase takový smut přechod, nevím, že si sebou rovnou vezme Amorima nebo něco podobného a začnou tam jako budovat něco nového. Což je vlastně přijde, je docela překvapivý jméno a prostě začnou budovat teď nový projekt. Samozřejmě, ono to může být i tak, ale může to být tak, že on prostě přišel a oni si ho už prostě, povím tak, vytrénují na to svoje. Hej, mm -hmm. že prostě asi, nevím to, že přijde uh, zo sportingu, sice bude na pozici sportového riaditeľa, ale nemyslím si, že začne teda zrobit nějakou ultra revolúciu s Guardiolom, že okamžitě prekope celý klub. To podľa mňa Soriano mm. asi nedovolí. Čiže ja skôr očakávam nejaký taký, že prechod, smut, ako si povedal, ale neverím, že to všetci odovzdajú v priebehu, v priebehu roka, že aj Soriano skončí na konci sezóny. Mm -hmm. To by sa potom diali v City samozrejme už zaujímavé veci. Ale či je odchod Pepa reálný? Já si myslím, že velmi. Mm -hmm. Samozřejmě více nám napoví třeba už polovina sezóny zhruba, kdy tam vlastně budeme vidět i už ten první nějaký uh, výsledek té právní kauze. No. Ale tím, že máme už za sebou několik kol a uh, relativně už dost, nějaká zhruba pětina sezóny, tak uh, se můžeme trošku ohlédnout za tím, co se zatím stalo. Tak uh, jaký by si zmínil vlastně jako ty nejdůležitější postřehy z té první části sezóny? Co, co, co se ti všímá, že je na téhle sezóně nějak typický, jiný nebo naopak stejný od těch předchozích? Tak typické by jsem asi označil samozřejmě, že tu máme prostě tých troch favoritů na titul a všetci traja ukazují, že prostě mají tu nesměrnou kvalitu a že tam zřejmě budou. Zatím se neodhlásili. Toho. Zatím se z toho neodhlásili jako předčasně, ale vyzerá to mm -hmm. tak, že, že tam prostě budou. Samozřejmě sezona je ještě dlhá, může se toho udíjať velmi vela, ale minimálně tých troch adeptů na ten titul prostě zbojání škrtáme hned v úvodě, mm -hmm. čo je asi nejlepší zpráva pro samotný Liverpool, protože tam jsme mali taký velký otáznik, že ako zvládnu práve prechod k tomu Arnemu Slotovi. O tom Arnemu Slotovi jsme už veľa rozoberali práve v tom minulom podcaste, že tam je to celkom riešili, čiže nevím, či se chceme zastavit nejako, ještě ešte pri tom, ale to bol vlastně posledný diel nášho podcastu. Ale toto je taky že, také asi typické, že prostě opäť to bude zrejme o tej trojici. A potom už keď sa možno pozrieme tak nižšie, tak zastavil by som se při té Chelsea a tam by som tak skonštatoval to, že vidíme, že možno aj ten malý manažer v úvodzovkách malý může doručit prostě nějakou zábavu a že to jednoducho nemusí být v budoucnosti iba o tom, že tak musíme hledat prostě manažera, kterého vyhodili nevím, z Chelsea bývalej alebo z Bayernu, alebo z Realu ale že se můžeme možno po manažérovi právě v tom Lestri právě v tom Barley, jak trošku projemostím, na i na Bajermníchov. Uh -huh. A že to může fungovat, že to nemusí být vždycky iba o tých menách, prostě, že Zidane, Tuchel, Allegri a mega úspěšný, ale že to klidně můžeme smerovat aj tou cestou prostě Mareska, Vincent Company, možná Arne Slot, keď to ještě můžeme uh -huh. takto povedat, to nie je zase nějaké velké meno, Samozřejmě, opět, úvod sezóny, ťažko ještě hodnotit, ale hodnotíme to, čo zatiaľ vidíme a zatiaľ to môžeme nejako asi takto prezentovat, že asi niekedy vždy nejde iba o tom, že kde ste trénovali, ale akú má člověk prostě víziu a samozřejmě musíš nejako zvládať prostě ten tlak tých velkých hráčov, je to asi jiné, ako trénovať Lester, ale vidíme, že tí ľudia jsou toho asi schopní. Mhm, uh -huh. uh -huh. Jo, abych to vlastně možná trošku doplnil, ať už vlastně se týká Chelsea nebo Liverpoolu, tak je možná vidět, že bez ohledu na to, jestli je to nějaký velký nebo malý jméno, takže ty trenerské změny můžou, vlastně pro, můžou projít bez to bez nějakého jako velkého hluku kolem, že mi přijde, že se také jako začlenili, nic moc se nezměnilo, není tam žádný jako extrémní uh, výsledkový nebo herní boost nahoru, není tam ani žádný jako propad dolů, není to zkrátka jako nějak v záři reflektorů a, a tak nějak jako prostě se počítá, že Liverpool a Chelsea prostě funguje, uh, jsou tam, kde vlastně skončili v minulý sezóně, což mě vede vlastně k další myšlence, že to vlastně platí skoro pro všechny týmy v Premier League, když se tak podíváš, mm -hmm. tak vlastně to, jak končili tu minulou sezónu, tak i tu, tu, novou začali, že tam není jako žádná výrazná změna v té trajektorii ten Nottingham se začínal zvedat stejně jako a vlastně ty, ty, ty první tři týmy jsou, jsou na tom stejně dobře jako předtím a Chelsea vlastně taky měla ten konec sezóny jako víceméně dobrý. Takže i mm -hmm. když tam je ta změna manažera, tak vlastně všechny týmy, možná bychom našli nějaké výjimky, tak vlastně pokračují v, to, v té výsledkové herní trajektorii, kterou končily vlastně ten minulý ročník. Nebo vidíš tam nějakou, nějakou výjimku z tohohle pravidla? <laughs> Výnimka z toho pravidla, nevím, či tam nějaká je úplně výnimka. ten Brentford nám nějak poskočil, dá se povedať, stejně nevím, mm -hmm. aký mali úplně závěr sezóny, nepamětám si to, ale minimálně Brentford poskočil, čo samozřejmě bude asi aj tým, že prostě Bumbo pálí neuvěřitelné bomby od úvodu sezóny, ak se nemýlím, on už tam má nějakých 6 gólov, alebo 5, 6 gólov, přesně tak, takže aj toto asi nějak pomohlo právě tomu Brentfordu a že to možno trošku skresluje to, jako na tom reálně, ale Bébo může pálit prostě klidně do konce sezóny a oni môžu být tak vysoko, takže a Brentford a asi jenom, jenom, tým... jenom posledních devět zápasů minulý sezóny, tak Brentford má jenom dvě prohry. Čtyři remízy a tři okay, výhry. Takže je tam ta trajektoria. Takže, takže je tam ta trajektoria. Tak potom tam velmi, ten Fulham jsme nějak rozoberali, že jsou trošku, uh -huh. ale opět nevím, jak vysloveně skončili ty poslední tři zápasy, Fulhamu se nepamětám, uh -huh. alebo čtyři, že jako na tom boli, yes. ale rozprávěli že Fulham poskočil, ale jinak jako vraví, že taká ta tabulka prostě vyzerá tak, jako jsme možno očekávali až na ten Manchester United, kde by jsme si skoro povedali, že OK, jsou zlí, budou zlí, ale na 14. místě by sme ich asi neočakávali přece len. sme si povedali, že OK, budú zlí, ale nejaké body získajú. Hmm. Na druhou stranu vlastně taky to souhlasí s tím, jak jsme vlastně hodnotili na konci sezóny, že vlastně s tím Expected Points, byť teď vlastně uh, jsou na tom jako hůř, než co se týče jejich Expected points, tak vlastně hmm. i v této metrice, tak byly na konci sezóny vlastně na tom hůř, než ve skutečnosti skončili. A ten propad vlastně pokračuje. I přesto, že tam přišlo jako několik velmi dobrých fotbalistů, nebo aspoň co se týče jmen, kteří měli to, ten jako růst. No, měli přesně uh, vlastně nějak pozvednout ten klub, nebo, nebo vlastně třeba navrativší se hráči pozraní a tak dále. No... Tak jo, ještě tam mám jednu věc a to je, že trenéři top týmu tak hrozně často chválí ty z těch menších, aby, a myslí si, že je to třeba i kvůli tomu, aby nemuseli hrát proti jakoby urbutným nízkým blokům, že vlastně pořád zmiňují to, že liga je strašně vyrovnaná a že každý tým tam teď umí hrát fotbal, každý umí prostě zapresovat bez toho, aniž by se z toho dokázal někdo jednoduše vyběhnout a podobně. Tak jestli je to jako nějaký mind games od těch velkých hráčů, jako těch velkých týmů, aby potom to nemělo složitější proti jako orputným nízkým blokům? Já si skvělým myslím, že je to asi také ospravedlňování možno svojich zlých výkonů alebo svojich mm -hmm. zlých výsledků, že se skoro to snaží položit do té roviny, že Premier League je strašně náročná a že keď se nám nebude darí, tak to je právě proto, že Premier League je náročná. Aspoň mm -hmm. si to myslím, že je to skôr také vyzdvihování Premier League, vyzdvihování těch slabších týmů právě z toho důvodu, že ako náhle tam príde nějaký drop, tak si, č... aby prostě někoho presvedčili těch fanoušiků, že ani ten zápas proti tomu Fulhamu, či už doma nebo vonku, nie je tak jednoduchý, jako se možno javil před 10 rokmi. Mm -hmm. Asi je to aj pravda šťastí, že prostě aj ten Fulham je už asi ďaleko lepším týmom vo všeobecnosti, jako bol před 10 rokmi, ale skôr to vidím v tom, že jednoducho snaží sa asi tu ligu ešte viacej hypnúť, aby sa možno aj ten úspech samozřejmě potom možno viacej vynášal do z viacej chválil, ale uh -huh. aby aj potom v prípade nejakého zaváhania z toho vyviazli možno trošku lepší, ako by vyviazli před pár rokmi. Uh -huh. OK, tak máme na tebe další otázku. Teď máme jakoby spoustu hráčů, kteří mají objektivně formu, někteří jako staří známí jí mají pořád a něk někteří jsou tam noví. Tak mm -hmm. kdo z těchto hráčů podle tebe to dokáže udržet celou sezónu a kdo naopak je jenom takový jako uh, objev podzimní části třeba, ale potom vlastně, vlastně sklouzne, sklouzne do průměru. OK, jinak toto bude velmi také random, to těžko by uh -huh. jako předpokladek, ale zkusíme to. <laughs> Jasně, tak uh, žiren timber. A myslím, že ten by to mohl celkom tak pokračovat. Mm -hmm. Cole Palmer. Je, určitě ano. Ten mm. už to dokazuje uh... druhou sezónu. Yeah. Uh, dvojice Saliba Gabriel. Tak či oni budou pokračovat? Mm -hmm. <laughs> asi, asi by... Nebo už to ukazují taky nějakou dobu. Tak to, takže... oni to už ukazují no. takovou dobu, takže no. to by som byl skoro šokovaný, kdyby jeden z těch dvojice byl posadený někým jiným, keďže konkurence je tam velká ale stále by som to považoval ako, že aktuálne keby si mi povedal, že niekto ich posadí, tak by som to bral ako celkom šok. Hoci je tam Calafiori, uh -huh. může môže tam nastúpiť Timber, majú tam skvelých stopérov v Arzenale, ale uh -huh. stále mi přijde, že nezaváhal by som pri písaní tej súpisky na pozícii stopera, či tam dát Gabriela, alebo někoho jiného, alebo či tam dať Saliba, alebo někoho jiného. Prostě prvé by boli Gabriel Saliba. Mm -hmm. Ani chvílku by se nerozmýšlel nad tím, či Calafiory, či Timber, alebo ten, alebo ten, alebo ten. Takže mm -hmm. skoro by bylo překvapení, že by tam oni nemali pokračovat, jako to, že by, že by pokračovali tam, kde oni pokračují. Fantastický stopéry. Mm -hmm. Když jsme měli Arsenal, tak i Manchester City, tak Erling Holland. Tak zastaví se golostroj v případě, že nemá Rodryho na některých zápasech, pravděpodobně teda Kevina a tak dále? Já si myslím, že může to být některé zápasy, kdy prostě on nedá gól. Dokonce uh -huh. jsem vygala nějakou statistiku, že vlastně v kolkých zápasoch dal a v kolkých nedal, že v tomto uh -huh. smere se Havertz ukazoval jako konzistentnější, že dával uh -huh. gól v každém zápase, ale nemal tam také ty extrémní hálandovské výbuchy, že čtyři góly. Uh -huh. Jeden z těch vlastně objevů tyhle sezóny je Schrafenberg. Tak uh, co s ním? Uh -huh. Tam to pro mě bude aj záležet od toho, jak se bude Liverpoolu uh, dělat dary pod týmto novým herným štýlom, ale mm -hmm. povedal bych som, že ke tam bude taková tendencia, že dary sa jim, tak Kravén uh, z toho bude ťažit. Mm -hmm. Zvlášť, když tam že vlastně prostě... není žádný další hráč, který by ho mohl z se sestavy úplně vytlačit, protože Endo asi jakoby byl, byl velký asi drop. že uh -huh. Leda, že by McAllister hrál níž, ale... Jenak asi není si, další hráč, no. hm. ťažko si představit, že by ho někdo vytlačil. Samozřejmě může se sa nás může nastat to, že už jsme o tom tak trošku debatovali, že tam kluci může přijít nějaké jedno záváhání, dvě záváhání a se to může rozsypat. Stále to může být ten uh, manager bounce efekt, alebo ten seller uh -huh. efekt. To stále může platiť. A samozřejmě potom by se hrali nějaký viníci a možno by se začalo poukazovat na ty právě mená, které hrali do vtedy dobře a potom možno trošku dropli. Čiže ono možno, to klidně může být taký scenár, to jakože vymýšlám scenár, že uh -huh. Liverpoolu se může přestat dariť právě preto, že vlastně Krávem dropne forma. Že teraz nějakou uh -huh. overperformuje, forma mu dropne a bude na tom zle právě celý Liverpool, protože tam ta přirozená náhrada za Krávem Bercha jednoducho nie je. Ono se to může uh -huh. stať. Čiže to je, to je velmi těžko povedať, ale samozřejmě, když Liverpool bude pokračovat tak, jako pokračuje, tak zřejmě to bude aj děka tomu, že chrámem bude hrá, jako hrá, tým pádom hrá vynikajúco. Uh -huh. Savinho. Tak jaká bude situace křídelní Manchester City? Budeme ho hodnotit asi pozitivnější, jako ako Dokuo. Uh -huh. Že prostě doku okay. bude stále doku, ale savio. povíme si, že ten má prostě asi větší šancu být gólovejší, uh -huh. produktivnější a že to asi je doručí. A že myslíš, prostě, že, v těch velkých, že v těch velkých zápasech tam nebude prostě třeba grilly Foud, Já si to právě, já jsem to o tom rozprával v tom podcastě, myslím dva podcasty dozadu, že? Uh -huh. Vůbec by mě neprekvapilo, keby to začal Guardiola právě měšat s viacerými záložníkmi na těch krydelných priestoroch právě kvůli tomu, že tam prostě chýbá Rodri a že sa bude snažiť to viac kontrolovať a mať tam viacej takých tých záložníkov ako krídelníkov. To by ma asi neprekvapilo, ale myslím si, že mienka o Saviňovi po sezóne bude taká, že je na neho väčší spoleh ako právě na Dokuho. Alebože mm -hmm. Alebo že prostě človek má nějakou väčšiu dôveru v to, že on bude tým konzistentnejším v tomto smere. Okay. Tak co Luis Díaz? Co křídelníci Liverpoolu? Udrží tu nesmyslnou formu ze za začátku sezóny? Uh, Díaz patří jako jeden z největších překvapení pro mě osobně. celé vlastně sezóny premiéry. hlavně ta jeho produktivita. Není je to, že hra vynikající, ale to, že je produktívný. Uh -huh. Ako historia dává skôr taku tendenciu, že on bude asi ten, který to... že on toho velmi neje schopný, aby atakoval, dajme tomu, aktuálně mierí kámo, možno na 20 gólov v Premier League? Mm -hmm. Ne, nějak tak asi by to mohlo, no, mohlo vycházet. No, mohlo by to možno vycházet jako takto. A toto, kdyby, toto, když mi povieš, tak si povím, že si blázon. Mm -hmm. Že asi to bude tak. jeho nejúspěšnější sezona, či se číselně v Liverpoolu, protože nábeh je fantastický, ale že by byl Diaz prostě tým hráčem, který dá 30 kanadských bodov v Premier League, to by som byl jako, mega prekvapený. Mm -hmm. Tak uh, další skřídaní, který má možná životní formu, tak je Bukayo Saka. Tak mm. uh, co s ním? Překoná, překoná to ty rekordy 20? těch těch asistencí. <laughs> no. Neprekoná. neprekoná. Uh -huh. třiha, Já si myslím, třiha, že 20, ale třeba 15? 15 si myslím, že může být. To je také, že už se ukázalo, že je to prostě lidské, má těch 15. Uh -huh. A ale ale tak to je takový je... už jako hazardovský. Hodně dobrý. No jasný, uh -huh. 15 je fantastických, uh -huh. ale si myslím, že na 20 Saka ještě že keď si člověk poví, že 20 mal fakt iba ten Kevin s tým uh, s a Anrim a že Ezil byl blízko, mm -hmm. tak to mi už fakt přijde také, že z rady tých špilmachorů prostě úplně, že top týr. Samozřejmě hmm, tak to může dávat nějakou čapovat, že když se, když se vrátí od že jo, tak se to pravděpodobně trošku sníží. No, že Taky. 20, jakože krídelný, když má 20, to je fakt brutálne už. Ako vrávím, že může tam jako poposuvat ty lopty iba tak, ale já ja si nemyslím, že, Sa že zrovna Saka má ten skill, aký má právě Ezil, Anri, alebo, alebo De Bruyne, že prostě 20 asistencí, kdyby dal Saka, to by, by byl totální nezmysel. Hmm. Vynášajte ho do nebies, ale tomu fakt neverím, že by zrovna teraz byl Saka tomu blízku, momentálne je to že Ale je on, že u... Měli to. Jo, momentálně že to je to nejkreativnější hráč v Evropě, mám pocit, že má že ho nejvíc vytvořených šancí a tak dále. Mm -hmm. Takže zatím k tomu míří a právě nahráváme i to, že Odegord vlastně mu tuhle roli teď momentálně v úvozovkách nebere. Ale mm -hmm. ať se posuneme dál, tak i z těch ostatních týmů, tak Brian Belmo. Pálit asi bude, protože já si to bude stát na něm, ale že by Belmo mal být nějaká megastar této sezóny, Nemyslím. Ošak on už byl dobrý a vlastně i předtím může nějako prostě, že má životnou sezónu, po ktorej se môže pozerať po nejakom velmi dobrom klube. vlastne v minulé sezóně ho už spájali vlastne s Liverpoolom, keď si na to vzpomínáte. Mm -hmm. Čiže on už je teraz zraděný. A tera vlastně je mu 25. On už je teraz zraděný velmi také, že zaujímavé jména. Klidně, môže teraz explodovať. Vypítá si přestup do nějakého velkého týmu a tam bude asi z pozície náhradníka bojovat o svoje místo. Mm -hmm. Může být. Momentálně jenom pro doplnění tak má 6 gólů v sedmi zápasech, ale žádnou žádnou asistenci oproti minulým mm -hmm. letům. Uh, co Stoperská dvojice Murilo Milenkovič. <laughs> to asi, když jim budem verit, tak budem verit asi celému Nottinghamu, ne? ty mm -hmm. To stopéry, ktorí proti tým velkým týmom to a nepriepustné, dá sa povedať. A velmi náročné. Mm -hmm. Já ja si nemyslím, že Nottingham dokáže. Myslím, že Nottingham bude presne ten tým, proti kterému nechceš hrávať. Ale že to nebude prvá desiatka ani zďaleka. OK. To, tak, ale neznamená, že, to ale neznamená, že ty dva stopéry prostě nebudú mať akože sezónu. Ale že by mali až tak brutálnou sezónu, to si nemyslím. Lebo ak někdo dotiahne samozřejmě Nottingham vysoko, tak to bude pro právě vynikající defenzíva. A potom samozřejmě protiútok spojený s tím, že Chris Wood dává góly. Ale že by ta defenzíva byla až tak nepriepustná, že by dokázali být v prvé desítky, to si nemyslím. Tak další jméno je Ilman Daje, který se v posledních zápasech začíná prosazovat a je velmi chválný za to, že dokáže vlastně přinést nějaký x faktor právě Evertonu. Tak co on? Hmm. Som hmm. ah. že to do výčiny, že z Evertonu. <laughs> je takže byla hypeovaná asi jméno mm -hmm. <laughs> nemůže být každý úplně x faktor. Už si to přestědal, strašně veľa strašně týmů. Uh -huh. Takže. Ako India byl vynikající v Barnley. Uh, v Sheffieldu. Té sezoně před V Sheffieldu pos... Vše... V Sheffieldu mm -hmm. před pres... ako vlastne postúpili do. Do Premier League, rozprávám správně. Jo, jo, čestný. A vlastně v té sezóně v Premier League už od, odcházal preč. Jo. Vlastně Premier League mm -hmm. No. <laughs> Nevím, to už varím fakt z vody. Ok. V jen, okay. okay. Fakt to už varím z Jasný. vody. Jasný. Pojďme, e, že nie. Tak poslední tři jména jen v rychlosti, tak Emil Smith-Rowe. Myslím si, že ukázal, že vie být platným hráčem pro týmy jako Fulham. Neverím mu asi v těch velkokluboch. Mm -hmm tam pro něj bude muset asi predvádzať daleko dlhšie a ďaleko viac tých top výkonov, ale myslím, že sa môže zhradiť práve vedľa toho Andreasa Pereira. Andreas Pereira tiež nikdy nežiaril v Manchester United, mimo prípravy, v príprave bol vždycky fantastický, ale v tom veľkom futbale za United nikdy nežiaril, ale našel si to miesto práve ako velmi kvalitný hráč, prostě středě tabulky. To si myslím, že môže být Smith Rau, zároveň o Smith Rau, ale vidíme, že prostě to je hráč, který je většinou produktívný a právě ty góly a asistencie by ho ještě podle mě mohli vystřelit do nějakého lepšího týmu, jako je právě Fulham, ale nemyslím, že to bude v nejbližších dvou rokoch. Uh -huh, uh -huh. Tak uh, Solanky? kvalitní útočník už teraz, ne? Uh -huh. Ale já si myslím, že měří maximálně na 15 gólov. Já mu neverím. nevěřím. Oh, tak pod 15 by podle mě už byla úspěšná sezóna. Uh, nicméně teda další útočník a poslední jméno je Liam Dela. Já ja jen dodám, že pod 15 je aj 5. Ok. <laughs> <laughs> On, tak mimochodem. Uh, uh, Dillap? Uh -huh. Já si pamatám ještě také 3 roky dozadu, jak se tu hypeoval v Manchester City, že jakou má kvalitu a tak. Uh -huh. Já jsem nadšený, že se mu strašně darí v tom Ipswichi. Myslím si, že už aj teď zaujal <laughs> těmi čtyřmi góly. myslím, čo tam má. Že už aj teda si urobil nějaké meno. Reálně, koľko gólů mu treba na to, aby si vydobil místo v Premier League v další sezóně v případě, že by Ipswich dostupil? Deset? Podle mě, dá da dají nějakých šest, tak hmm. se budeme bavit, že toto je krudně meno pro možno dalšího postupujícího, hmm. alebo krudně pro ten tým vyššího rangu, aby už po něm siahli. Protože 10 gólů prostě v tým, ktorý, dáme tomu, že zostúpi, ak budeme robit nejako, robiť nejakú uh -huh. protože mm rád pretože Ipswich ráta myslím, že by mohl zostúpiť, tak ak dá 10, tak je to stále podle mě výborné. Takže tam očakávam, že tých 6 ak dá, čo by mohl dať podle môjho názoru, uh -huh. ak, protože minimálně bude dostávať minutáž na najbližšie zápasy, velkou minutáž, a ak mu tak pôjde, dá 10 a 10 mu zajistí urč určite účinkovanie v Premier League v ďalšej sezóne. Takže u Dilapa budem pozitívny, pretože štart má fakt vynikajúci. A už mu nechýba až tak vela, aby vlastně nás a celou Premier League nějakou presvedčil o tom, že on může být útočníkom možná je v lepším týme, alebo v týme právě bojujícím o tu záchranu, v další sezóně. Takže jo, Dille určitě. Ano. Uh -huh. A když to stáhnu na tebe nějakou jako volnější otázku, tak kdo z nových hráčů se ti vlastně nejvíc líbí? A beru to tak, jako že hráči, kteří uh, přišli do svých nových klubů a třeba už předtím v Premier League mohli působit. Aha, to je, to, to je dobré dodání, lebo mm -hmm. vlastně před vlastne pred podcastom som sa ešte rozprávali, že kto sposil vyslovene tých nových posil, myslím taký, že hrál v talianskej lige, mm -hmm. prišiel do Premier League, že kto vyslovene nejako zažiaril, tak veľa tam takých mien nenájdeme. Asi by vy... Calafiori možno. Vy... možná možno nejako Ten zažiaril, Savinho. Savio mm -hmm. zlé, ale veľa tých futbalistov vlastne ani nie je, ktorí by nejako, jednak buď přišli, alebo jednak by hrali nejako dobre, alebo žiarili. Mm -hmm. Ale celkovo z těch nových posled, keď se pozem na ten menoslov hráčů, tak vám přečítám možná nějakou prvou desiatku. Delicht, Solanki, Joro, Pedroneto, Onana, Feliš, Ugarte, Savio, Mikel Merino a Joshua Zirkzy. To je vlastně 10 hráčů, niektorí přišli za najväčšie ano, niektorí prišli za největší peniaze, ale kteří mají aktuálně nejvyšší hodnotu. Uh -huh. Z těchto hráčů, nevím, kolik byste vybrali. Myslím se samozřejmě tak solanky OK, bol zraněný, ale je to prostě kvalita. A myslím si, že těch 15 by tam mohl dať. Onana je prostě taktěž velmi dobrý, to ukazuje podle mě a zatiaľ si myslím, že ten Douglas Lux je velmi dobře nahradený uh -huh. a v tom se si ho zatiaľ až tak velmi nechvália, <laughs> ale tiež tam toho ještě veľa neodohral. Savio, velmi dobrý, pozerám si ty další prestupy, Ty si podle Calafiori, tak to je úplně, že top, prostě hit zatím. A co ty, jeden z co asi? ty přestupy Brightnu? Líbí, líbí se ti tam někdo z těch hráčů? Vlastně jako pravidelně hraje, nebo aspoň trochu pravidelně hraje o mintech a Ruter, který spíš jako dostřídávají, ale pořád se do nich, do nich dá mluvit, že aspoň nějaký minuty sbírají. Ferdy Kadiolu začal vlastně nějak víc nastupovat, ale vlastně se tam občas namotává docela do špatných situací gólových. Takže vlastně ani tam, ani jeden z těch hráčů, kteří přišli jako nově do Brightnu, tak se moc nechytli. Zatiaľ nie, ale asi jim to takhle velmi nechybá, keďže majú Dannyho Velbeka, který tam prostě páli hrozně velké bomby, ale asi si myslím práve, že ten Georgino Ruter, ak se nemýlím, už tam má nějaké dva góly, čo jsem si mm -hmm. pozeral před podcastem, alebo tak, tak si myslím práve, že jemu nějako verím, že to by mohl být právě ten futbalista, který by tam začal nějako zbírať uh, ty góly a ačka, a že stále je strašně veľa penězí a myslím si, že aj tu pozíciu, zvlášť pri zranění prostě Joao Pedra, má celkom dobrou. Komu možno, že od koho jsem možno větší očekávání, tak byl právě ten MinTech. som myslel, mm -hmm. že by tam mohl začít zbierať tých bodů aj i minut asi trošku viacej. Zakaž sa to velmi neděje. Mm -hmm. Souhlasím. Tak jo, ať to posuneme trochu dál a není to jenom vyjmenovávání hráčů uh, pořád dokola. Mm. Tak jaký zápas tě zatím nejvíc bavil? A, nebo nějaký hm, moment si třeba zatím nejvíc pamatuješ z letý sezóny? Teď to, to sezóny moment. Hmm. Nebo zápas celý. Tak samozřejmě jsou tam ty přestřelky, ať už Everton Bormu, kdy se to vlastně otočilo z 0 na, na 3 2. Uh, Brentford Wolves <laughs> o, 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 krásný zápas na gol. Brentford Wolves byl velmi štělený uh, potom co se týče vlastně zápasu otevřených obran, tak mě napadá no, Tottenham proti Manchester United ale na to asi vzpomínat rád nebudeš <laughs> asi ne a asi tak jako je to úplně, nejnabitější příby je to úplně ne... no povídej že je to úplně nepřipravené, že čo si, <laughs> mi podal za, čo si mi podal za otázku a keď si mi to podal právě teraz, možná je to způsobené asi i tým, že prostě to mám tak živo v paměti, ale ten Brighton Spurs byla taková, že celkom pekná otočka a ještě tak máme zafixované tým, že prostě víme, ako hrá Tottenham, víme, ako hrá Brighton, že prostě to jsou také dva atraktívne štýly, mm -hmm. tři, dva otočka Brightonu, kolaps Tottenhamu, tak to mi príde také, že celkom jakože vynimočné, ale možná je to způsobené tým, že to fakt je vlastně to posledné kolo, které máme jako živo v paměti, mm -hmm ale zároveň, když tak nějak lovím v hlavě, tak... Mám tam nějakou nějaký zápas, který by som si pametal? Co? Asi nie. Co Manchester City Arsenal, že to jednak to nebylo fotbalové nuda tentokrát, ale že to bylo jako nabitý těmi Taktická příběhy. Tady to jo, že, že tam že se tam prostě začali víc vyčtekat, že to bylo jako víc vyhrocený, byly tam i sportní situace rozhodčích a bylo to tako opravdu jako vypjatý, že, že pořád se tam něco dělo, Tak není to tentokrát, že by Šláger za těmto dosávadního průběhu sezóny opravdu splnil svůj tak uči... No, tak určitě to splnilo nějakou tu svou to svoje meno, že to určitě bylo naplněné, ale myslím si, že právě od, ta odvěta bude ještě víc vyhrotená a právě skrz toho Hálanda, to hodení lopty, mm. to, aké to malo ohlasy a že vlastně i ta liga se výrazným způsobem posune dopredu a bude to už taky, že zase boj o titul, tak si myslím, že na tento zápas se podle mě zabudne, mm -hmm. ale že ta další odveta bude taká že lepa. protože tam bude strašně veľa emocí, bude to fakt už vyhypované i v... Samozřejmě vždycky zápas City a Arsenal je vyhypovaný i v médiách v posledné roky, ale po tom hodení, po tých kiksoch, po tých červených kartách, Haaland, Gabriel a tak ďalej, hmm. to bude ještě víc hypované a myslím, že ta odveta bude ďaleko legendárnější a právě o té odvěti se bude hovorit v souvislosti s touto sezónou, že tento zápas je taky ještě, ještě je příliš skoro asi a ještě se toho až tak veľa neudíjalo. Ale že na tento zápas se podle mě zabudně. Myslím si, že ta odvete to prehluší. Může být. Uh, jinak ještě už se tě chci zeptat na co tě zatím nejvíc překvapilo a zkusíme jako vynechat... Uh ty největší jako obvious odpovědi jako Nottingham nebo Grafenberg, který jsme vlastně mm -hmm. jako trochu probrali. Mě jenom začnu teda s sebou. Mě hrozně zaujalo, jak to vlastně popsal jeden, nevím teď, kde to přesně bylo, ale že vlastně Fabian Hercelero překvapuje, jak vlastně se s tím dokázal zatím vypořádat, i přesto, že jenom o tři měsíce mladší, než první poslaná SMSka. <tězvící> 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 to je velmi taky vtipný komentár. Mm -hmm. Samozrejme, zatiaľ s tým celkom bije. Uh -huh. Ale na druhej strane už hovorili, že posily zatiaľ teda sa nejako tam špeciálne neukázali, to je jedna vec. A za druhá vec je potom tá, že on už prichádza do veľmi dobrého mužstva. Uh -huh. Samozrejme, aktuálne na šiestom mieste, to asi vo všeobecnosti je nejaká pozícia, ktorá nejako predčí všetky očakávania na Brighton a keď vieme, že v prvej desetke by asi mali byť, ale prostě 6. město je už fakt asi výjimočné, a je v jejich případě. Takže zatím vynikajúco. Na druhé straně je iba o pár měst prostě vyššie, ako by, by se reálně očekávalo. Uh -huh. že, chápeš, že že už on se on prostě, prostě vnímání že vnímání Brightonu je teď úplně někde jinde, než prostě před pěti lety. Ako, keď skončíš šestý, tak je to fantastické. Nevím, či nějaký manažér Brightonu bol kedysi 6. Možno Potter 6 šiestý. Tam možno mm -hmm. raz končili šiestý, čo boli v Evropě. Ale že 6 je už pre mňa že fakt výnimočná sezóna Brightonu. Všetko vyššie logicky tiež. Ale keď bude okolo nějakého 7. 8. miesta, tak samozrejme povieme, že velmi dobré, brutálne, ale zas pôjde to nejako do historie Brightonu. A asi půjde, ale povie si, no tak OK, prekonali, dajme tomu, boli lepší ako dajme tomu, neviem, Newcastle, možno Aston Villa, niekto. Ale zase si povie, že aké sú očakávania od toho Brightonu? No, niekde kolo 10. 9. miesta. Tam by sme ich zaradili. v uh -huh. 8. Čo já viem, povie si, no tak skvele pokračuje, skvěle nadvezuje na tu prácu Brightonu, skvěle nadvezuje na Potra, na Dezerbyho, ale takže vlastně říkáš, to že to... že úspěšný budou jenom, když se dostanou, nejvím, tomu třeba do evropské ligy, že jakoby překonají. Nevím, že budu, uh -huh. že budu úspěšný, ale že to bude taky, že mega úspěch. Uh -huh. A když budu 8. 9., pojme si, není to odvolávat, uh -huh. může to být právě to jméno, o kterém jsem rozprával v úvodě, že toto může být ten manažer pro ty další týmy, uh -huh. které budou hledat manažera, že prostě doručil nějaký úspěch s zajímavým herním štýlom, Jo, vezmeme Hercelera. Ne, nevracajme se k Alegrimu Tuchelovi. Vezmeme Hirtselera. Chelsea to funguje, Bayern to funguje, vezmeme ho i my. Uh -huh. Že toto může být nějaký taký, že pro akože plus, alebo že úspech. Ale keď bude Brighton v 8, tak povie si, že nezabudnutelná sezóna Brightonu? Asi ne, prostě pověď si, hmm. OK, boli lepší jako Newcastle, ale... OK, OK. Tak. Zku... Zázračen, jo, asi. Pojďme to posunout trošku do blízké budoucnosti. Mám pro tebe pár příběhů, který jenom zkus v pár větách rozvinout, jak asi dopadnou. <laughs> tak příběh man, nebo situace manažera Manchester United. Odvolaný. Mhm kdo z nováčků... to Asi už jsme to každý díl, takže tohle to můžeme nechat zatím uzavřené. A, tak další je, kdo z, nováč, z jako první červený tlačítko a vyhodí manažera? Southampton. Mm -hmm, jo, taky mi to tam zatím vychází asi nejvíc. Mm, to, je, to je, jednoduché. <laughs> zvedne se Crystal Palace? Až se teďko zařadí vlastně i ty posily, které ještě moc nehrály, jako Lacroix, Šalobách a podobně. Musí se zvednout. Mm -hmm. Či to bude s Glasnerom alebo bez něho. A když jsme hovorili, že na odvolání je asi ještě hrozně skoro. Určiky se zvednou. Otázka, že kam se zvednou. Mm -hmm. Či to opět nebude to 11. místo. Ale zvednou se. Však jsou aktuálně 18. To by bylo velmi smutné, kdyby se nezvedly. Okay. A co příběh Johna Durana? Tak vybojuje si své místo v základu a Villa do konce sezóny, anebo ne? Myslím si, že s pribúdajúcim programom právě teraz v november ho tam uvidíme častějšie, uh -huh. ale treba povedat, že fakt konkurencia v podobe Rogersa a Watkinsa je velmi náročná. Zároveň treba povedat, že dvojici Rogers a Watkins to spolu fakt šlape a klape. Uh -huh. Takže myslím si, že to jsou, by som povedal, také, že závidenia hodné problémy Emeryho. Okay. A myslím si, že to může být celkom boost práve do té ligy majstrov, že teda keby to nešlo Watkinsovi, alebo když to nepůjde s nějakým herným štýlom, že tam stále víš vypustit toho dura na tu beštiu do ofenzívy a dát ti něčo jiné jako právě, právě Watkins, alebo jako právě Rogers, Takže já si myslím, že to klidně může být taký, taký ten bod, kdy si povieme, že Aston Villa možno dokáže zvládnout, samozřejmě ne je to vždycky o jednom hráčovi, o jednom útočníkovi, ale možno právě takéto dobré nějaké starosti pomožu lepšie zvládnout ten náročný program Aston Villa. Uh -huh. Takže já ja si myslím že si to místo vybojuje. Samozřejmě bude to asi aj top výkonami, ale bude to aj tým náročným programom, který prostě Aston Villa má. A vidíme, že prostě Emery se asi bude moc podávat i na toho druhého hráča. Takže nějaká rotácia tam asi prebehne, nějaké miešanie zostal a je to len výborné, že se to Emery mu podarilo najít toho hráča. Takže ano, bude v základe, ale zase nemyslím si, že teraz vyslovene Rodgers bude na lavičke každý zápas. Uh -huh. Asi ne. Uh -huh. Program bude náročný, velmi ťažký, máš tam troch hráčov na dve pozície, budeš to pravidelně asi měšať, to z toho vigeného ještě to nevím. Jo. lebo Rogers je fakt fantastický. Já zatím mám takový pocit, tak Rogers může hrát třeba případně i toho jako záložníka krajního. Takže já mám takový jako pocit, že by Durence mohl stát vlastně jako by hvězdou do konce sezóny. Nevím, či, či to bude třeba jako kvůli tomu, že by se zranil Watkins, nebo kvůli tomu, že, že ho tam začne stavět tak jako od začátku i s ním. Ale mám takový pocit, že, že zatím vykazuje jako takový ty známky, že se fakt jako nevzdává, že. Uh, že sice jako to nezabalí kvůli tomu, že, že, se ho nestaví, i když je vlastně jako gólový a jako i herně docela dobrý. Takže trošku očekávám, že Duren by se mohl stát takovou jako zajímavou hvězdou do další části sezóny. Poslední bod, který tady mám, tak je, jak, jak ty vidíš vlastně situaci žlutých karet za zdržování a nesportovní chování. Jestli to bude spíš tak, že začnou být rozhodčí víc benevolentní, anebo na jakém bodě se to vlastně jako ustálí a jestli se o tom budeme dál vlastně bavit v té kontroverzní rovině. Já ja si myslím, že popravdě se to skoro vrátí k tomu normálu, protože vidíme, že konzistentnost chýba uh -huh. v tomto smere a že to asi skoro uh, opět nejako stiahnu na tu rovinu, že nebudeme to asi až tak trestať, protože asi bude více kritiky a rozhorčenia z toho, že to trestali. Uh -huh. Někdy možno zbytočně, možno někdy, když se to porovná právě s jiným rozhodcom, tak to bylo možno až príliš, někdo možno to nebude trestat a tak. Tak si myslím, že to sklzne právě do ty roviny, že tak radši to netrestajme a necháme těch fanoušků prostě, prostě kludných. Uh -huh. Ako to, že by se mali stěžovat na to, že ty si to potrestal a já jsem to nepotrestal. Uh -huh. Kápeš? Uh -huh. Jo, Asi asi nebo doufejme, že mohlo by to být vlastně i ta uh, relativně schůdná varianta i pro všechny fanoušky. Takže už tradičně tady máme, nebo vrací se na Premier League zkrátka příští víkend, takže nesmí chybět. typovačka. Co říkáš na malé londýnské derby mezi Tottenhamem a West Hamem? X -ka. Mm -hmm. Tam já budu asi věřit West Hamu, že teď je to vítězství a do, dokážou si vyšlápnout i na Tottenham, zvlášť když je to ten uh, zápas uh, ve 13:30. Co Fulham proti Aston Villa Dvojka? Mm -hmm. Já vidím spíš remízku, tam tam by mohl vlastně Fulham teď pro, prokázat nějakou svoji formu. Uh, Ipswich Everton, tak tentokrát zkusím první typ, uh, mohl by Ipswich zabodovat a vidím tam remízku. Já dám výhru na Ipswich. Uh -huh. Co Prvá výhra. Manchester United, Brentford. A chci objektivní, subjektivní tip. <laughs> mm, subjektivní je samozřejmě jednotka, jako vždycky. Uh -huh. A čisto z pozicie fotbalového fanouška Xka. Mm. x -ka. Mm -hmm, taky tam vidím nějakou i možnost vlastně tý odvěty, no tyhle ty zápasy vlastně v minulý sezóně byly velmi zajímavý a tentokrát už mm -hmm. tam není McTominay takže to bude o to zajímavější A Brentford je výborné formě spolu s Baumom co hm, se o povedat nedá Jo, taky tam vidím to x -ku. Co Newcastle proti Brightonu teda kontendři o Evropu Newcastle to dá Uhum, na domácím hřišti, tam mohli by je vytrastat za ten jejich někde až nejvní způsob hry mm. uh, Derby Nováčků, Southampton proti Leicesteru Lester. dvojka X. Bournemouth proti Arsenal Ty, Arsenal Dvojka. co Wolves proti Manchester City, Wolves zatím jednoznačně asi nejslabší <laughs> Nevol právě VOS, ten tým, který tam pravidelně sbíral body. Ano, ano byl to jednu sezónu, vlastně, že v obou zápasech tam, nedokázali nedokázali mm. si ty proti ním bodovat nebo vyhrát. Jako, pojďme asi proti Produ a Damixku. OK, já teda asi na dvojku, já že nemyslím si, že letošní vol z toho jsou schopný. Uh, to asi nie, ale... šlágr kola, Liverpool proti Chelsea. To jsou takové ty zápasy, kde je strašně moc šancí na obou stranách, ale nikdy nepadá žádný gól. XK 0-0. Já si věřím Slotovi, tak nám jedničku Liverpool doma. Co Nottingham proti Crystal Palace? Crystal Palace, dvojka. Mm -hmm. Dramatické ticho před verdikem, verdiktem a já půjdu teda s Nunem Espiritem Santem a řeknu Nottingham. Tak jo, moc děkujeme, že jste to poslouchala, jsem a budeme se těšit zase příště. Mějte se hezky, ahoj. Ciao a te!